Během tohoto měsíce bude dokončeno několik investičních akcí v našem městě. Tou nejviditelnější je výstavba nového náměstí. To vzniká v areálu bývalého pivovaru, kdy část budov byla před několika měsíci zbourána a tento prostor se postupně proměňuje a rozšiřuje tak Palackého náměstí. Od jara zde vyrostla nová ulice, která nese název Pivovarská. Průběh akce byl trošičku složitý. Prodlužovali jsme termíny, protože se na místě objevovaly historické sklepy, o kterých nikdo nevěděl, historické nádrže po bývalém provozovateli po pivovaru a Bůh ví, co tam bylo ještě předtím. Ale naštěstí už máme všechno za sebou, to znamená, že do konce listopadu ta akce bude kompletně hotová. Jenom bych chtěl u této akce upozornit občany na jednu věc, která se dodavateli zatím nepovedla. Určitě ji samozřejmě uvede do náležitého stavu, ale do konce roku se mu nepodařilo zajistit ta svítidla, která tam ve skutečnosti mají být. To znamená, že tam provizorně osadí světla jiná, která nekorespondují s ostatní plochou náměstí, ale během ledna teda osadí ta správná světla, která tam mají být, a samozřejmě nebude to město stát teda vůbec nic. Stavební práce v Pivovarské ulici budou zakončeny instalací inventáře, osvětlení, obkladem kašny a závěrečným úklidem. Je to dlouhý, no, tak jako nevím, no, jinak jako jo, dobrý, ale je to takový, pořád jsme ve výstavě. Je to perfektní, už se těším, až to určitě bude hotový. Já jsem spíš rád, že se tady mění a že to bude hezčí. Líbí se mi to, je to lepší, než by to byl Kaufland. Do finále se v polovině listopadu dostala i výstavba chodníků v Hybešově ulici, včetně nového veřejného osvětlení. Občané by uvítali průchod z Poděbradovy ulice přes areál bývalé společnosti Barvy Laky. Vlastník areálu, bývalého areálu Barvy Laky, nám slíbil teda, že ten průchod, který historicky byl vlastně, že ta cesta původně fungovala pro pěší i pro dopravu, že ho otevře, ale neslíbil nám přesně kdy teda. V Dobrovského ulici bylo vybudováno nové parkoviště pro osobní automobily, zbývá vybudovat chodník pro pěší. Chodník už dávno mohl být hotový, ale v rámci této akce bylo nutné přeložit sdělovací kabel Správy železniční dopravní cesty. Bohužel ten kabel přišel výrobce odněkud ze Slovinska a čekali jsme v podstatě 2 měsíce, než ten kabel přijde. Ale kabel už je na místě, v chodníku už je vyhloubená rýha, kabel se položí a zadláždí se, to znamená, že do konce měsíce určitě akce bude hotová. Světla už tam jsou, osadí se kamery, takže od prosince si myslím, že parkoviště určitě bude fungovat pro občany, včetně teda kamerového systému osvětlení. Kompletně tak, jak je to naprojektováno. Těsně před dokončením je také oprava Gagarinovy ulice, která začala na konci letních prázdnin. Její start zbrzdila rekonstrukce horkovodu a tím se posunul i termín dokončení. A dál potom, když jsme udělali další sondy v komunikaci, tak jsme zjistili, že je potřeba ten povrch, tu skladbu toho povrchu nějakým způsobem upravit. Takže tam došlo k nějakým menším vícepracem, takže i z tohoto důvodu vlastně ten posun toho termínu trošku je. Ale myslím si, že opět do konce listopadu, maximálně první týden v prosinci, bude akce kompletně dokončena a bude sloužit občanům. Již několik let je v plánu zrenovovat park na Seifertově náměstí, přičemž projektová dokumentace je zpracována. V jaké fázi je tento projekt? Rekonstrukce je za poměrně velké peníze, takže bude záviset na novém zastupitelstvu, jakou si udělá preferenci, které akce teda bude do rozpočtu preferovat. Jednou z největších akcí, která by se měla teda dělat příští rok, je nástavba odborných učeben a rekonstrukce kuchyně v Komenského škole. Bohužel ta akce je tak finančně náročná, že v tuto chvíli neumím říct, co se nám k tomu ještě podaří udělat dál, nějakou komunikaci, chodníky. Každopádně teda se nám by mělo podařit udělat další etapu náměstí, protože ta se měla začít dělat už v letošním roce, ale z důvodu toho, že se nám jedna firma odvolala k úhozu, takže se nezačalo, takže ty finanční prostředky, které na ní byly letos připraveny, budou překlopeny do příštího roku a to náměstí by teda určitě se mělo dokončit. Ale jak to bude se Seifertovou náměstí opravdu teď, k tuto chvíli teda vám neumím říct.